Jako kdyby se ozval právě teď startovní výstřel. Ano, začíná česká tajenka. Před námi je trať soutěžní tajenková. Naši dva soutěžíci budou bojovat proti sobě a pokusí se získat co nejvíc bodů, aby postoupili do směnárny, aby tam mohli provést tu nejzásadnější směnu, tedy body za peníze. Jak to dopadne, kdo získá víc bodů a kdo postoupí, to nevím, ale už teď můžeme pomalu a jistě tipovat, kdože bude lepším soutěžícím. Myslím si, že papírově silnějším soupeřem dnes bude pan Lukáš. Lukáši, dobrý den. Dobrý den. Vy máte za sebou velmi napínavý minulý souboj, je to tak? Ano. Co vám z něj zůstalo v hlavě? No, že to tak nějak dopadlo na chlupy. Bylo to velmi těsné, tam bylo velké riskování, jak z pozice vaší, tak z pozice vašeho soupeře Standy, jestli si dobře pamatuju. No, dopadlo to dobře. Za chvilku se nám představíte. Vítám také Radka. Dobrý den. Radku, odkud jste přijel? Přijel jsem z Bernartic v okresu Písek. Ano. Jinak studuju tady v Praze. Co studujete? Studuju geografii. Z vás bude geograf, budete zapisovat mapy? No, to je spíš kartografie, já budu spíš se zaměřovat na sociální geografii. Aha, takhle to je, vidíte, tak jste mě opravil dobře, tak jsem se odkopal, ukázal jsem neznalost, ale já rád, já se k tomu přiznám. Také jsem prošel kurzy kartografie. Dobře, no tak vidíte, takže jsem se vlastně víceméně trefil. Co vaše koníčky a rodina? Tak mám bráchu staršího, jinak koníčky, hlavně sport, aktivně, pasivně, petang, golf. Vyhrajete petang? Jo. Takový terénní, netradičně. To se hraje kriketákem, ne? Ne tou klasickou koulí. Ne, koumí. Hrajeme normálně, jako petangovým vybavením, ale nehrajeme na žádným upraveným povrchu. Ale takže tak hrajete třeba i přes kopec na slepo. Ano, ano. No, je to hra, která je vaším specifikem, nebo se ten terénní offroad petang hraje i jinde ve světě? Nemám to ani zjištěný. Tak to zkuste zjistit a třeba se zapíšete v rámci světového petangu do jeho historie, respektive do jeho budoucnosti. Jo, určitě je to zajímavý sport. Dobře, takže petánk, jaký další sport? Golf. Jste golfista, handicap? Teď začínám. Takže zelená karta? No jo, jo. Dobře, takže pomalu jistě se do toho pouštíte. Co vás nejvíc baví, odpalovat, anebo krátká hra? Spíš krátká hra. No, to mě třeba vůbec nikdy nešlo, no to já nemám nervy. Dobře, takže to je golf. Další sport, vy jich vytáhnete ještě asi 10, si myslím, z rukávu. Stolní tenis. Dobře, co dál? Normální tenis. Dobře. Hrával jsem florbal třeba. Dobře, už stačí, to bychom vyjmenovali asi všechny sporty. Co rodina, teď mám na mysli přítelkyně, už nějakou typujete, testujete? Ne, byly akorát krátkodobý známosti, ale nic dlouhodobýho. A to znamená, že zkoušíte okusit život a hledáte tu nejlepší volbu a nejlepší variantu. Dobře, Radku, ať se vám daří v české tajence, ať to funguje a hlavně, ať se vám tady líbí. Děkuju. Ještě jednou dobrý den. Lukáši, povídejte. Tak u mě se od minule nic nezměnilo, takže jsem se ani nepřestěhoval, pořád bydlím v Kladně. Záliby pořád stejný, takže četba, cestování, mám dva pejsky, kočičky. Počkejte, tak máte dva pejsky, kočičky, tak jsou to pejskové nebo kočičky? Dva pejskové plus dvě kočičky. A ještě kočičky. Ano. Vy máte tolik zvířat doma, jak to zvládáte? Oni jsou nenároční, si vystačí sami. Ale pejskové musí minimálně se proběhnout. Tak určitě. No tak určitě. Máme děláte dvorek. Taky sport, ne? Podle toho. Já sport, co to je? Aha, tak se potkali dva pánové. Dobře, další koníček nějaký? Tak studuju teďko ve třetím ročníku. Do čeho jste se pustil? Pedagogika. Mm-hmm. Takže... S jakým cílem? Kde chcete učit? Koho nechci chcete učit? Nechci učit, nebo neplánuju to zatím, takže spíš jenom tak bych se nenudil. Jo, tak pánce, aby se neudělal, tak se dá jen tak pedagogiku decentně. Je tam nějaké blížší specifikum toho oboru? Praktické vyučování. Tak vy se dáte na praktické vyučování a nechcete nikoho učit? Ne. Nechcete třeba u nás doma občas jít posykat zahradu, když máte spoustu volného času, že byste nám polídal děti občas? Můžeme se domluvit. Vyvenčil psa. Děkujeme. Lukáši, ať se vám také daří v dnešní české tajence. A já mám velkou radost, protože hned v tom prvním kole budeme čerpat z mého snad nejoblíbenějšího filmu. Tím filmem je Marečku, podejte mi pero. Jsou to zajímavosti z tohoto filmu. Tak začne Radek, pojďme se do toho pustit. Prosím. Tak N jako Natasha, S jako Simona, T jako Tamara, V jako Věra, P jako Pavel, samohlásky, A jako Alena,
E jako Eva. O jako Olina. T jako Tomáš. To už tam je, to už tam je. Bohužel, ústa byla rychlejší než myšlenka, ale dobře jste se opravil. Sice pozdě, ale dobře. Lukáš. Žaneta. Z jako Zita. K jako Karel. J jako Jana. R jako Renata. F jako Franta. M jako máma. Mm-hmm. Č jako Čeněk. U jako Uršula. Čekám hádání od Radka, zatím se neozývá. Asi si není jistý. Pokračujte, Lukáši. Zajímavost z filmu Marečku, podejte mi pero, prosím, písmeno. Lukáši. L jako Lenka. Mm-hmm. Y. Ano. H jako Hrbolek. Nebo Hrouda. A B jako Bára. Výborně, tak pojďme do toho. Zajímavost z filmu Marečku, podejte mi pero. Tu první přečte právě Lukáš, který vyluštil. Tuček je profesorem Hrbolkem mylně považován za Marečka. Já nejsem Mareček, já jsem Tuček. Dobře, pokračujeme dál. Opět zajímavost z filmu Marečku, podejte mi pero. Jdeme na ten další postřeh. Začíná Lukáš. A jako Andrea. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Olga. T jako Tamara. T, v jako Vláďa. N jako Norbert. K jako Klára. L jako Lenka. H jako Hana. Chci hádat. Radek chce hádat. No jsem zvědav, co z toho vykouzlíte, protože dost toho není odhaleno. Lukáši, pojďte se k tomu vyjádřit a postavit čelem. Ano nebo ne? Další postřeh z filmu Marečku, podejte mi pero. Ano nebo ne? Tak já to... Tak pojďte kladne nějakou. Zkusím. Vy to zkusíte. Překvapivé. Prosím. Věta Hliník se odstěhoval do Humpolce. Zazní ve filmu čtyřikrát. To se ptáte nebo říkáte? Říkám. Říkáte to dobře. Myslel jste to stejně, Radku? Myslel. Byl byste ty body získal, ale Lukáš byl teď úspěšnější. Gratuluju. Po třetí film Marečku, podejte mi pero a další zajímavost. Odkud přijeli do školy staří rodiče od Plhy? Pokračuje Radek. A jako Alena. E jako Eva. O jako Ota. N jako Nataša. T jako Tamara. K jako Karel. Ž jako Žaneta. I jako Iva. Y. U jako Uršula. R jako Radek, M jako Marie, P jako Pavel, L jako Lída, D jako Daněk, B jako Babička, H jako Hliník, J jako Jana. Teď jsem zvědav. Teď se dostáváme k meritu. Odkud přijeli do školy staří jako rodiče Plhy? Dobře, ale teď. Tady... Co jako Cecilka. Skvělé. Co bude to poslední? Máme 6 vteřin, pojďte, potřebujete ty body. V jako Věra? Ne. Č jako Čeněk. Vy jste to dal. Dobře. Ano, pánové, to se vydařilo, tohle kolo bylo fantastické. Odkud přijeli do školy staří rodiče Plhy? Plha se hlásí, nebo nikdo se nehlásí. Vy mi to přečtěte, prosím, Lukáši. Z Kojčic, takže bydleli jen pár kilometrů od Hliníka. Výborně.
Dobré kolo. 3350 bodů pro Radka. Škoda toho posledního písmenka. Hmm. Lukáš tím skvěle zaskoroval a zvýšil svůj náskok na celkem 6850 bodů. Gratuluju. Jste vítězem tohoto soutěžního kola. No a já si myslím, že bych se mohl pustit do toho zásadního, do mezihry, abych vám mohl nabídnout ceny. Celkem 5 polí, dvakrát je tam nic a 3 ceny jsou připraveny. A jsou to ceny v skutku zajímavé. Tedy ručník od společnosti Matějovský, dále desková hra Risk značky Alby a třetí cenou je dárková sada značky Tefal. Tak já zkusím trojku. Číslo 3. Co tam bude? Já jsem si v duchu přál. No, kdybyste to... No, vidíte. Přání otce myšlenky, je to tak. Gratuluju. Cena je vaše. Děkuji. No a my jedeme dál. Před námi je druhé soutěžní kolo. Sledujete Českou tajenku. Ten, kdo v letošním roce, tedy v roce 2017, nebyl na houbách, jako kdyby neexistoval. Na sociálních sítích bylo spoustu fotek, kolik kdo našel hub, jak velké a plné košíky jste si donesli domů. Věřím, že jste také chodili na houby. Hovořím o houbách z jednoho prostého důvodu, protože právě houby jsou hlavním dalším tématem. Já jsem letos na houbách nebyl, protože jsem pořád v práci. Žena byla s dětmi, takže zdravím. Byla šikovná. Tak, ovšem velké nebezpečí pro všechny houbaře jsou jedovaté houby a o těch se teď budeme bavit. Druhé kolo odstartuje Lukáš. Prosím. S jako Sára. J jako Jan. N jako Nataša. D jako Dalibor. V jako Václav. E jako Evžen. O jako Olina. A jako Adam. T jako Tamara. Š jako Šimon. Měkké I. Ch jako Chrudoš. A může Lukáš? M jako máma. K jako Kamil. Ano, ještě souhláska. P jako Pavel. Dobře. Ř jako Řeřicha. Z jako Zita. L jako Lenka. Ano. H jako Hana. U jako Uršula. A B jako Bára. Čekal jsem, že Radek se do toho pustí a říká, ne, už mu to nechám. Dobře, pánové, krásně se do toho pustíte. Jedovaté houby první tajenka zní jak, Lukáši? K našim nejjedovatějším houbám patří závoj nad Závojenka. Já mám závojnatku. Závojenka Olovova. To jsem to měl dát přečíst. To je pravda, to jste mohl zkusit. Tam by Lukáš určitě přišel o houby díky závojnatce. Pojďme z moře právě teď do lesů, pojďme hledat houby, naše houby, konkrétně jedovaté houby. Pestřec obecný je mírně jedovatá houba. Začíná Radek. K jako Karel. R jako Radek. No jako Nataša. A jako Alena, E jako Eva, T jako Tomáš. Může Lukáš. J jako Jana, O jako Olina, I jako Ivana, Ř jako Řípa, P jako Pavel, U jako Uršula, V jako Věra, Ž jako Žaneta. Budu hádat. Teď to Radek zkouší pěkně. Lukáši, vy se zorientujte a já dám ještě zadání. Pestřec obecný je mírně jedovatá houba. Pokračujeme dál v tajence. Nebo pokračujeme tajenkou. Kdo ji bude číst? Lukáši, otázka přímo na vás. Radši ne. Radši ne. Asi děláte dobře. Radek ten už asi ví. Prosím. Sbírá se jen mladá a po udušení se používá jako koření. Nemůžu vám to uznat, Radku. Pokračuje Lukáš. Chci hádat. Dobře. To tu dlouho nebylo. Tak ať hádá. Dobře, tak ať hádá. Sbírá se jen mladá a po usušení se používá jako koření.
Výborně. Přišel jste o spoustu... Já taky. No, kdybyste tu houbu udusil, nevím, jak by to dopadlo. Jedeme dál, pánové. Jedovaté houby, které rozhodně dusit nebudeme. Holubinky. Pokračuje Lukáš. A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Olina. V jako Věra. D jako Dana. J jako Jana. T jako Tonda. N jako Nataša. U jako Uršula. Z jako Zita. M jako máma. L jako Lenka. Y. Mm-hmm. Ch jako Chobot. 35 vteřin do konce. H jako Hana. B jako Bára. C jako... Ne. K jako Karel. Dobře. Tak přece jenom tady máme jednu malou stopku. Prosím písmeno. Tak třeba R jako Roman. Tak třeba dobře. Holubinky, pojďte mi to hezky přečíst. Jednou z mála jedovatých holubinek je vrhavka. Vrhavka. Tak třeba R. To byl krásný závěr, skvělá tečka. Radku, vy jste mi to pěkně zariskoval. O kolik jste tam přišel bodů? To bylo dost, ne? No, docela jo. Docela jo. Aby vám nechyběly ke konci téhle tajenky. 1450 bodů, díky tomu, že jste zareagoval blesku rychle, jinak by tam asi byla nula s největší pravděpodobností, ale za ten rychlý skok zpět vás velmi chválím. Dobře. Lukáš 5400 neriskoval, poučil se a díky tomu je Lukáš vítězem i druhého soutěžního kola. Pojďme se podívat na ceny, které jsou připraveny právě teď pro Lukáše, tedy vítěze druhého kola. Tefal Sadata už je vaše, ale jedeme dál. Mám zde pro vás ručník Matějovský a desková hra Risk od firmy Alby. Kde pak jsou tyhle ceny? Tak jedničku. Mhm. Máte ručník, gratuluju. Když se daří, tak se daří. A o tom to je. Před námi závěrečné třetí soutěžní kolo dnešní. V skutku zábavné české tajenky. Dívejte se i dál. Sledujete českou tajenku, dnes dramatickou a napínavou, plnou hádání a dušení hub. To se mi hrozně líbilo, jak jste chtěl udusit ve druhém soutěžním kole, ale pojďme se věnovat tomu, jak to vypadá právě teď ohledně vašich bodů. Radku, i díky tomu risku v uvozovkách pouhých 4800 bodů, ale vězte v to, vím, že v tom třetím kole je dostatek bodů, že vám to bude stačit na vítězství. Bojujte, prosím. Budu. To jsem rád. Lukáš, ten je zatím relativně v klidu. Poklidné tempo můžete vyklusávat. 12250 bodů. Zvolil jsem sportovní terminologii, abych vám to objasnil. Vy jste ale kýval hlavou, jakože ne. Vy budete bojovat? Ne, jakože to není tak v klidu. Jo, takhle, že to není v klidu, ale je. Česká tajenka je soutěž, je to zábava, je to hra a před námi je třetí soutěžní kolo, které bude, myslím, plné vtipných tajenek, protože se jedná o odpovědi pedagoga Miloslava Šimka. Otázka, proč moje manželka vozí ve svém autě nejen hasící přístroj, ale i intim spray. V tajence máme odpověď. Začíná Radek, který se do toho pustí. N jako Nataša, S jako Simona, T jako Tamara. No, Lukáš. V jako Venca. L jako Lenka. K jako Karel. R jako Roman. Vás budu teď, Lukáši, podezřívat, že to natahuje. P jako, ne, P jako Pavel. A jako Alena. Samohláska.
E jako Eva, I jako Ivana, Y, ano. Ž jako Žaneta. Budu hádat. Radek se do toho zase pustí, zase skoro neriskuje. Odpovědi pedagoga Miloslava Šimka. Proč moje manželka vozí ve svém autě nejen hasící přístroj, ale i intim spray? Odpověď nám přečte kdo, Lukáši? Já si myslím, že jako to, ale radši ne. Dobře to děláte, když jste soudní vykonavatel, musíte mít vždycky jistotu, o tom to je. Radek, pojďte, Ráďo. Zjevně pro případ nečekané srážky s fekálním vozem? Říkáste zjevně? Ale ono už tam to je. Bohužel, já vám to neuznám. Velmi nerad vám to musím neuznat. Pokračuje Lukáš. O jako Olina, Ř jako Řípa, D jako Dana, F jako Franta, M jako máma, Z jako Zita, J jako Jana, Č jako Čeněk. Já jsem čekal, že se do toho znovu pustíte. Radku! To už by si dohádal. No ne, třeba by se znervoznil a on Lukáš nechce, on má spoustu bodů, on bude teď zdržovat, on to bude zpomalovat. Odpovědi Miloslava Šimka. Proč moje manželka vozí ve svém autě nejen hasící přístroj, ale také intim spray? Odpověď je v tajence, přečte nám ji Lukáš. Zjevně pro případ nečekané srážky s fekálním vozem. Výborně, pokračujeme dál. Další odpověď Miloslava Šimka. Jak se drží veš na pleši? Odpověď. Pro vás, Lukáš. A jako Adam, E jako Eva, I jako Ivana, ano. O jako Olga, T jako Tamara, M jako máma, J jako Jana, C jako Cilka, K jako Karel. Ano. 2 minuty. V jako Vláďa. Co zkusíte? Tak třeba N jako Norbert. Bohužel. A může Radek. A vy jdete úplně L jako Lukáš. P jako Pavel. Š jako Šimon. S jako Stanislav. Skvěle. U jako Uršula. Asi by to bylo dobře, ale potřebujete souhlásku. A nebo rovnou hádejte. Když vám by to asi nedoporučoval. Tak. Jak se drží veš na pleši? D jako Daniel. Skvěle, ano. Teď už můžete... R jako Radek. U jako Uršula. Co tam dáte za písmeno? To jsem zvědav. Jak se drží veš na pleši? Pojďme na písmeno. Musím i vás trochu tlačit. Z jako Zdena? Ne. Lukáš. Pánové, nedělejte mi to. Co tam dáte? Pojďme písmeno. Šup. 3, 2, 1, teď. Tak to řekněte. Tak třeba řekněte kvé, když nevíte. Tak kvé. Děkuju. Radek. Dejte tam to písmeno. 11 vteřin. To, co to může být? Pojďme písmeno. Tak B jako Božena. Ne, může Lukáš. Zkuste na něco přijít. Ne, bohužel. Nebo bohudík, spíš asi. Končí nám třetí soutěžní kolo, chybí nám jedno jediné pole. Pojďme si, pánové, tipnout, cože tam bude za správné písmeno. Už to tušíte? Otázka, jak se drží veš na pleši? Ti, co mají pleš a vši, tak tvrdí... Že? Dobře, že vší silou. Kdybyste to řekl před chvilkou, tak vám nějaké ty body připíšeme. No, teď už to asi... Kosmetická úprava by to byla. Ale i ta kosmetická úprava by se hodila. Měl byste lepší pocit a my také, že bychom ty body nenechali propadnout do propadliště. Jak dopadlo třetí,
zábavné kolo. Pánové, dobrý souboj. My jsme se bavili výborně, myslím si, že diváci velmi a věřím, že teď jsou doma obrazovek stojí a tleskají, říkají bravo kluci, výborně. Ale Radek celkem 500 bodů a Lukáš byl úspěšnější, 4050. Gratuluji k vítězství ve třetím soutěžním kole. A protože vám se dnes daří i na tom poli sbírání cen, to znamená v mezihře, tak vám nabídnu tu poslední cenu, která tady zůstala. A zbývá tady desková hra Risk od společnosti Alby. Otázka zní, kde je tato poslední cena? Pojďte mi to říci. No. A může vám třeba Radek doporučit, jako váš kamarád tady. No, já bych nedoporučoval pětku, každopádně. Vy byste nedoporučoval pětku, ale Lukáš se musí rozhodnout sám, tedy. Tak já dám na Radka, já zkusím čtyrku. Dobře. Děkuju. Vy jste se asi dohodli a já o tom nevím. Pánové, gratuluju, výborný výkon, skvělé souznění tady je ve studiu. A jak to dopadlo všechno? Mám tady připravenou cenu útěchy a komu ji dám? Tedy, Radek, 5300 bodů. A Lukáš, 16300 bodů. Jste vítězem, Radku, vy jste obsadil skvělé druhé místo. Gratuluju, výborný výkon, s úsměvem na rtech, to se mi líbí, tak to má být. Tady je cena útěchy čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Prosím, tady je pozdravení do kamery číslo 1. Pro všechny kamarády známe, to je tam přímo hned vedle Lukáše. Tak já bych chtěl pozdravit rodinu, kamarády, všechny známí a všichni, co fandí český tance. Skvěle, děkujeme moc. No a před námi je směnárna. Lukáš bude bojovat o peníze. Za pár vteřin začíná směnárna. Lukáš se probojoval s dobrým bodovým ziskem 16 300 bodů. To znamená, že za každou správnou odpověď máte 1630 korun. Celkem 10 odpovědí. Ta výhra finanční může být velmi slušná. No ale teď už to máte všechno ve svých rukou, Lukáši. Pravidla znáte u směnárny? Ano. Víte, kolik máte za jednu správnou odpověď? Ještě vám dlužím to, že vám položím celkem 10 otázek. A máte na to 90 vteřin. Jste připraven? Ano. Dobrá, pustíme se do toho. Začíná Lukášova směnárna. Pokrm z Krupp. Kuba. Výborně. Teplo kolem krku. Šála. Kousek nad žaludkem. Jícen. Skvěle. Jde to dneska. Obličej, za ním není vidět. Závěs. Závoj. Jo. Těsně vedle. Neva. Brnění od přírody. Brnění od přírody. Tak to nevím. Krunýř. Jedeme dál. Poprvé usedl do školních lavic. Prvňák? Ano. Otázka 7. 50 vteřin. Počátek manželství. Líbánky? Ano, krásný začátek manželství. Ozývají se kašlem. Průdušky? Výborná otázka, skvělá odpověď. Devítka. Anděl v nemocnici. 33 vteřin. Anděl v nemocnici. To asi nevymyslím. Ale víte to. Sestřička. Hudebník s hbitými prsty. Máte na to 10 vteřin. Hudebník s hbitými prsty. Flétnista, ale to tam nejde. Klavírista. No jo. Klavírista musí mít jednoznačně hbité prsty. Lukáši, vaše dnešní výhra činí 9780 korun českých. Tady je obálka, ve které je poměrně dost peněz, celkem 11 170. Minule jste těch bodů moc nezískal, ale výhra tam nějaká byla. No a díky tomu, že dneska jste byl úspěšný, obálka je poměrně plná. 11 170. Když se ovšem rozhodnete, že mi tu obálku tady necháte, tak příště přijdete, tu dnešní výhru rozdělíme na polovinu a u mě budete mít schováno 6 280 korun. To je částka, o kterou rozhodně nepřijdete, i kdybyste příště prohrál. Tak co vy na to? Je to dilema, ale já asi už skončím. Vy vezmete 11 170 a půjdete domů? Já si myslím, že dneska to bylo docela o štěstí a nebudu ho pokoušet. Jde vám to? Nechcete si to rozmyslet? Dám příležitost ostatním.
No vy jednoznačně dáte příležitost Radkovi, vašemu soupeři, mm-hmm. který tady byl, který má šanci jsem se si toho vědom. Takže možná i proto. Mm. S tím vaše rozhodnutí, je jasné. Je to rozhodnutí chlapa, zde je obálka. Děkuju za skvělé Děkuju. Účinkování. Moc se vám dařilo. No a za půl roku se uvidíme v České tajence. Určitě. Budu moc rád, ať se vám daří. Nashledanou. Nastanu. S vámi se musím rozloučit. Na závěr velmi překvapivé rozhodnutí. Dívejte se i příště na Českou tajenku. Myslím si, že Radkovi se tady líbilo a že přijde zase. Tak se dívejte, jak se mu bude dařit. Jestli bude zase riskovat a hádat a bude padat na nulu, věřím, že příště bude určitě zábava. Díky, že jste se dívali. Nashledanou.